Tak, protože chameleon jemenský není čistě jenom mizožravec, ale 10% jeho jídelníčku by měla tvořit zelenina. Tak takhle nakrmíme chamíka jednou za 10, za 14 dní nějakým salátem. Mají rádi třeba i jabka, banány a ve své podstatě cokoliv sladkého, co se jim dobře jí. Určitě častějc než jednou za 10 dnů jim nebudem ani zeleninu, ani ovoce dávat, aby jsme je zase nepřevitaminovali. To by pro mě nebylo dobrý. Tak, labej. Teď nám zrovna dlabe čínský zelí. Holka naše. A ještě to hází po zemi.